kdy inspekce zadrží to dané zvíře, tak následně zahájí řízení o zabavení, v rámci kterého ještě je možnost toho chovatele či majitele doložit příslušné doklady nebo případně doložit, prokázat ten původ toho zvířete, že je vlastně legálně nabité. Pokud se tak nestane, tak Česká inspekce to zvíře zabaví a v ten okamžik se vlastně stává majetkem Ministerstva životního prostředí. Výstavba záchranného centra zapadá přesně do naší koncepce pomoci ohroženým druhům, takže to byl i důvod, že jsme jako první do tohoto projektu vstoupili. Když bychom se rychle podívali, jak je koncipováno záchranné centrum, takže snažili jsme se o to, aby bylo jednak velmi komfortní, ale univerzální pro všechny druhy kladnohlavních šelem. Takže je možné se umístit a podotýkám do velmi komfortních podmínek. Největší chladnomilnou šelmu světa, tygra uslíského. Můžeme se umístit všechny chladnomilné druhy levhartů. Můžeme se umístit pumy, všechny druhy vlků, všechny druhy rysů. Právě ta univerzálnost je největší výhodou toho záchranného centra. Další prvky jsou nejen dekorace jako velké kameny, ale i potom sklády, které potom slouží k tomu, aby zvířatům se mohli, aby si mohli brousit drápy, což pro šelmy je také životní nutnost. Stát vnímá dlouhodobě ten handicap, to, že takovéhle zařízení, které se dnes otvírá, tady v podstatě neexistovalo, to znamená všechny ty kritické případy, kdy bylo potřeba odebrat velkou šelmu, když se bavíme konkrétně o velkých šelmách, bylo potřeba odebrat od chovatele, ať už z důvodu nevhodných podmínek, nebo že to zvíře nemělo legální původ, nebo dokonce bylo součástí nelegálního obchodu, tak jsme primárně oslovovali zoologické zahrady s licencí, případně nějaké renomované chovatele, zda by mohli v podstatě se o to zvíře po přechodnou dobu postarat. Jaké už jsou rozdávány? Do řady vedle sebe a všichni, až řeknu teď, přestřihneme slavnostní pásku. Musím říct, že surikaty nás bedlivě sledují, takže na to dohlížejí tady zezadu. Teď děkujeme.